Ahoj bando, já jsem Steak a vítám vás u nového videa. Před několika měsícema jsem vytvořil videa, kde se společně koukáme na poslední fotky světových celebrit. No a vy jste si hodně psali, že byste chtěli i českou edici, aby jsme si zazpomínali na nějaký naše velikány. Známí lidi, herci, zpěváci, tak jsou neustále pod dohledem kamer, fotografů, paparaciů. No a nikdo z nich ani z nás neví, která daná fotka bude ta poslední. No a my si teďka zazpomínáme na 10 českých hvězd, které už tady s náma bohužel nejsou. Fotka, na kterou se právě teďka díváte, je úplně poslední fotkou Karla Gotta a zároveň poslední fotkou, kterou dal na své sociální sítě, a to 14 dní předtím, než zemřel. Je na ní vyfocený, jak si čte komentáře a komunikuje se svýma fanouškama na Facebooku. Karel si tak do posledních dní vážil lidí, kteří ho podporujou. Na sklonku života Karel Gott trpěl akutní leukémií, které podlehl 1. října 2019 ve svých 80 letech. Mistr zemřel v poklidu ve spánku obklopen svojí rodinou. Karel Gott se stal nejúspěšnějším interpretem České republiky, vyhrál 42 slavíků a prodal desítky milionů desek. Zároveň v roce 1967 zpíval dokonce v Las Vegas. To bylo ještě 2 roky předtím, než tam začal zpívat například Elvis Presley. Tohle je asi nejpozdější fotka, kterou tady mám. Je na ní vyfocen herec Radoslav Brzobohatý, když natáčeli seriál Vyprávěj. Ten den ještě natočil všechny své scény, ale když se vrátil domů, tak se mu druhý den přitížilo a musela ho odvízt sanitka do pražského IKEMu. Radoslavu Brzobohatému totiž praskla břišní tepna. I když v IKEMu podstoupil operaci, tak se ho lékařům bohužel nepodařilo zachránit. Radoslav Brzobohatý tak umřel 12. září 2012, jeden den před svýma 80. narozeninama. Kromě toho, že to byl úspěšný divadelní seriálový a filmový herec, tak měl taky svoje vlastní divadlo. Můžete znát například i jeho syna, což je Ondřej Gregor Brzobohatý. Tohle je fotka z posledního českého filmu, který natočil jeden z největších československých herců, Rudolf Hrušinský. Jednalo se o film Noc rozhodnutí, kde Rudolf Hrušinský stvárňuje prezidenta Emila Háchu. Tenhle film se dotočil pouhých pár měsíců před smrtí Rudolfa Hrušinského. Ten zemřel 13. dubna 1994 v 73 letech po dlouhé nemoci na jedné klinice v Praze. Nemusí se to zdát jako moc velký věk, ale Rudolf Hrušinský neřešil rady doktorů. Proto měl například cukrovku nebo prodělal 5 infarktů. Jeho klasický pracovní natáčecí den mýval 18 i 19 hodin a například po 3. infarktu, když ho sanitka vezla do nemocnice, tak si v té sanitce ještě zapálil cigáro. Na téhle fotce je první polistopadový československý a český prezident Václav Havel. Tahle ta fotka byla pořízena z hrádečku u Trutnova, kam Václav Havel moc rád jezdil, a byla vyfocena v létě před prezidentovou smrtí. Jak během prezidentování, tak i po něm se Václav Havel dost často potýkal se zdravotními problémy. V roce 1996 mu například lékaři odebrali polovinu pravé plíce a trpěl taky například srdeční arytmií. Za svůj život se potkal s mnohými státníky, ať už to byli třeba prezidenti, britská královna, nebo hostil třeba i papež. Ve světě je Václav Havel velmi uznávanou osobností. Zemřel 18. prosince 2011 ve svých 75 letech ve spánku na oběhové selhání. Po jeho smrti se v České republice na 3 dny vyhlásil státní smutek. Na téhle fotce je zpěvačka Hana Zagorová, když se svým manželem Štefanem Margitou slaví jeho 66. narozeniny na začátku srpna 2022. Je to jedna z posledních fotek, kterou Hana Zagorová má, a zároveň je poslední, kterou udělala na sociální sítě. Když byla Hana Zagorová mladá, tak prodělala tuberkulózu, která v ní spustila nevyléčitelnou nemoc, a to paroxysmální hemoglobinurii. To je nemoc červených krvinek, který odumírají dřív, než by měli, a tak Hana Zagorová musela celoživotně docházet na transfuze krve. V roce 2020 prodělala covid, ze kterého už se nikdy plně nezotavila. Hana Zagorová zemřela 26. srpna 2022 ve svých 75 letech. Celkem získala 9 zlatých slavíků a ohledně alb tak to byla nejprodávanější česká zpěvačka všech dob.
Tohle je poslední fotka Ivety Bartošové z rozhovoru pro televizi Prima, ve kterém špatně artikulovala, hledala slova a jak můžete na fotce vidět, tak byla taky značně pohublá. Jenom pár dní po tomhle rozhovoru tak Iveta Bartošová spáchala sebevraždu, když šla na kolejích a přijel tam vlak. Iveta zemřela na následky sražení vlaku, kdy její zranění byly neslučitelné se životem 29. dubna 2014 ve svých 48 letech. Za svůj život vyhrála 3x Zlatýho slavíka, 2x cenu popularity a vydala například 12 studiových alb. Tohle je jedna z posledních pořízených fotek herce Vladimíra Dlouhého. Jak můžete vidět, tak ani nemoc mu nebránila v jedné jeho neřesti, a to bylo kouření. Vladimír Dlouhý trpěl posledními roky života žaludečními problémy, i kvůli kterým mu půlku žaludku museli doktoři odebrat. Nakonec se u něj objevila rakovina žaludku, na kterou 20. června 2010 ve věku 52 letech podlehl. Ještě pár měsíců před svojí smrtí ale Vladimír Dlouhý pracoval, hrál v divadle nebo dotočil poslední scény do filmu Kajínek. Byl držitelem 2 českých lvů a se svým bratrem Michalem byli úspěšní dabéři. Vladimír Dlouhý na fotce například daboval Toma Hankse a jeho bratr Michal Dlouhý dabuje například Breda Pitta nebo Keanu Reevese. Na této fotce můžete vidět značně pohublého oblíbeného českého herce Václava Postráneckého. Ten onemocnil rakovinou jícnu, která mu postupně metastázovala do celého těla. 10 dní před svojí smrtí byl Václav Postránecký odpojen od přístrojů a poslán do svého domova na dožití. Boj s rakovinou prohrál 7. května 2019 ve svých 75 letech obklopen rodinou. Václava Postráneckého můžete znát ze spousty českých seriálů, filmů nebo pořadů a získal například i cenu Thálie za nejlepšího divadelního herce nebo byl dokonce i prezidentem herecké asociace. Tohle je úplně poslední fotka herce Jana Třísky. Můžete ho vidět, jak sedí na okraji Karlova mostu, kam z neznámých důvodů vylezl a údajně nešťastnou náhodou spadl dolů do Vltavy. Při pádu z mostu ale Jan Tříska narazil do pilíře, zlomil si páteř a z vody už se sám nedokázal dostat. Dostalo se mu sice pomoci, lidé ho vylovili, dokonce ho sanitka převezla do nemocnice, ale na následky svých zranění po 2 dnech 25. září 2017 ve svých 80 letech zemřel. Jeho nejikoničtější role byla asi role Igora Hnízda z filmu Obecná škola. Tohle je jedna z posledních fotek oscarového režiséra Jiřího Menzla. Tahle fotka byla pořízena v roce 2019. Jiří Menzl před několika lety prodělal zánět mozkových blan a operaci mozku. V roce 2020 i přes hygienické opatření chytil Jiří Menzl koronavirus a na covidový zápal plic 5. září 2020 ve svých 82 letech umírá. Jiří Menzl byl jeden z mála Čechů, který získal Oscara, a to za film Ostře sledované vlaky. Celkem byl na Oscara nominován ale 2x. Kromě toho tak měl Jiří Menzl i Českého lva nebo filmová ocenění z celého světa, například z Benátek nebo Kanady. To byly poslední fotky našich českých velikánů před jejich smrtí. Pokud chcete, tak se můžete podívat i na minulý díly Celebrit ze světa. Samozřejmě příště už bude nějaký veselější videjko. Vy se mějte hezky a ahoj.